No, byla. Jako z jedné stránky příjemná, z druhé stránky samozřejmě, že jsme měli z toho obavy. Jako, co to bude, jak, co to s náma udělá vlastně. To nám vlastně obecní úřad nabídl, že kdybychom se toho mohli zúčastnit, tak jsme teda kývli hlavou. No ale v zápětí, až jsme položili telefon, tak jsme se zděsili z toho všeho. Co to bude obnášet? No to právě vůbec nevím. A ty otázky, jako budeme vědět, jako jestli budeme moct na ně odpovědět, anebo jak na ně odpovíme, protože máme z toho obavy. Máme obavy, ať nejsme zaskočeni, no, ale tak doufejme, že to zvládneme. No. Co bychom se ho chtěli zeptat? No hlavně, jak mu slouží zdraví, protože jsme tak přibližně stejně staří. Stejně staří, on je taky lev, já jsem taky lev. Takže hlavně, ať mu to vydrží. A co zdraví s Ivankou oba dva. Tak pro diváky hlavně, ať se mají rádi. A jeden vzkaz bych měla do Prahy, protože máme v Praze syna, který se nám narodil na Valentýna. Takže bude mít teď narozeniny 14. Takže to je jediná taková jako... Dobře. Já bych vzkázal, ať neřeší hlouposti. Ať neřeší hlouposti, no, to je pravda. No. Nehoráznou trému. Nehoráznou. Já teda hodně velkou. Nevím, jak se na to připravit, no. Člověk musí něco odbourat, asi ty diváky, a soustředit se spíš na toho pana Krause a věnovat se jemu a ten zbytek odbourat, protože jinak je to na zhroucení.